Dnes je závod traktorů, slyšte ten řev motorů. Zejména mezi kluky je oblíbený tradiční plkač Tropic Cup, který se v Josefově konal již po 13. Kluci, ale také děvčata si mohli vylézt na korby, či se posadit do traktoru, nebo se nechat povozit při okružní přehlídkové spanilé jízdě. Zážitek, na který se nezapomíná. Jak starosta obce Josefov pan Vojtěch Pospíšil vzpomíná na začátky? Ten nápad vznikl tady od našich kluků, kteří jezdí závody na nejrůznějších buginách. Jestli bychom neudělali nějakou recesistickou nebo srandákci tady pro nás, pro domácí. A nejenom já, ale ten můj tým okolo hasičů, tak jsme známi tím, že se chytneme každé příležitosti a snažíme se lidi bavit. Tak jsme uspořádali první ročník a přišlo nejenom domácí, ale přišli sem samozřejmě lidi z okolí se podívat, přijelo spoustu techniky a od té doby ta účast těch závodníků a i těch diváků rostla v letošním roce, protože nám v tom původním termínu, který je tradiční, první sobotu v srpnu, tak nám poměrně dost vydatně zapršelo, tak jsme to museli přeložit a samozřejmě díky tomu ten počet nejenom závodníků, ale i těch lidí, kteří se přijdou podívat, protože těch akcí v srpnu je spoustu v širokém dalekém okolí, tak bude méně, počítáme s tím, ale na druhou stranu ten, kdo přijde, tak se bude určitě dobře bavit, tak jako je tomu každý rok. Který ročník letos máte a co speciálního jste letos připravili? Tak ročník je už 13. a speciálního nepřipravujeme nic, trať je pořád stejná. Mám za to, že už nějaké 2-3 roky, nějakých 3,5 nebo 3,6 kilometrů jezdí se na rychlost. Nejde nám o to chystat něco pro lidi, máme tady pití zdarma, klobásek se tady může kdokoliv koupit. Spíš jde o to, že se přijdou ty lidé podívat na tu starou funkční zemědělskou techniku, která ještě mnohdy jezdí na polích a ve vinohradech. A pokochat se budácení motorů a samozřejmě podívat se i na nejrůznější možné výrobky těch mechaniků, kteří to vyrobí doma na koleni, nejrůznější možné plkače a bugidy a dobře se pobavit, protože se tady potkají lidi ze širokého okolí a popovídají si nad technikou a u dobrého klobásku a piva mezi dobrýma lidma. A to jsem se zrovna chtěla zeptat, jestli jsou určené nějaké podmínky, který stroj se může zúčastnit? Podmínky vyloženě nemáme, máme to rozdělené podle kategorií. Ale ty nejnovější stroje, což jsou v traktorech, tak by měly se pohybovat někdy do poloviny 90. let. Potom v té kategorii plkač free, tak to jsou právě ty domácí nejrůznější stroje, které jsou vyloženě už, většinou to bývají závodní různé buginy, které potom letí neskutečnou rychlostí. Jak zmínil pan starosta, závody jsou zároveň výstavou zemědělské techniky, kterou obdivují nejen nejmenší děti, ale také lidé z politických řad. Tradičním návštěvníkem plkač Tropic Cupu v Josefově je i poslanec parlamentu České republiky pan Antonín Tesařík. Já jezdím už několik let na toto setkání a soutěž plkač trofy a musím říct, že to je můj holtý obdiv těm, kteří dokáží připravit stroje, které už pamatují, bych řekl, řadu let a které jsme potkávali ještě jako mladí, třeba ve Vinohradě nebo na cestách v obci a oni určitě i mají za sebou kus díla v těch vinohradech a dneska si to užijeme všichni, jak si tady se závodí. A pro mě je to také i otázka i elegance tady těch strojů, protože musím obdivovat tu řemeslnou zručnost a dovednost těch lidi, kteří je dokázali kdysi vyrobit, třeba ten Zetor 25, kterou tady vidím, tak to je nádhera. Kam byste to do budoucna chtěli posunout, tady ten plkač Tropic Cup, což je vlastně vyhlášená josefovská soutěž? Máte nějaký sen, nebo co byste sem chtěl ještě pořídit nebo zařídit? Tak ten sen se nám už splnil, protože jezdí sem spoustu techniky a spoustu návštěvníků. Samozřejmě bavíme se o tom, jestli nerozšířit nějakou z kategorií, ale myslím si, že v tomto duchu, v jakém to děláme, protože pořád to děláme domácí, ten tým, ať už zastupitelů nebo hasičů nebo přátel, tak nechtěli bychom to asi pravděpodobně rozšiřovat, aby to nemusela být nějaká registrovaná motoristická akce, protože pak by to ztratilo asi pravděpodobně ten duch sranda akce. A proto se sem taky všichni těší.
Vy máte vždycky připravené nádherné ceny, takže letos, co máte připravené za ceny? Tak ceny jsou zase stejné, za první místo jsou samozřejmě medaile, ale za první místo jsou figurky ve tvaru traktorů, dřív to bývaly volanty, teď jsou to traktory, takže všichni, kdo vyhrají, tak dostanou svého traktora a potom na prvních třech místech dostanou medaily, diplom a děti potom taky nějaké sladkosti. Všichni si to náramně užili, fandili, jedli a pili. Mladší, starší, všichni drželi krok a tak se všichni v Josefově mějte a zase za rok.